Ahoj, tady Daniel. Dnes si zazdílíme návod na přípravu oné bájné bulletproof kávy, neboli neprůstřelné kávy. Díky níž získáme po ránu tu stabilní, tekutou energii. Když teda chceme začít posouvat to první jídlo dne dále od probuzení o hodinu, dvě, tři, čtyři, tak nám právě pomůže tento trik starých Tibeťanů, kteří si dávají do čaje máslo ze svého národního zvířete jaka. My si můžeme do svého oblíbeného teplého nápoje přidat kvalitní tuk, konkrétně máslo s velmi rychlým palivem pro mozek MCT olejem, což je výtažek z kokosového oleje. Nejoptimálněji využívej tuto bulletproof kávu nebo jakýkoliv kofeinový nápoj alespoň hodinu po probuzení a končí maximálně ve 4 odpoledne. Já například končím dokonce už ve 12. A jak si připravit tuto tekutou a stabilní energii, vám dále poví Verča s Vojtou. Já jsem Verča, tady to je... Já jsem Vojta. My sister Vojta. Co tady vlastně dneska budeme dělat, Vojto? Dneska budeme dělat bulletproof kávu, neboli neprůstřelné kafe. Neprůstřelné. Aha, neprůstřelné. Wow. Teďka ti můžu střelit a budeš nesmrtelná skoro. No tak nesmrtelná chci být, takže pojďme na to. Přesně. Takže co tady máme, jak se prakticky tahle káva dělá? Je to velmi jednoduché. Potřebujeme kvalitní kávu, ideálně si ji namlí. My už ji máme namletou. A používáme V60, což je filtrovaný způsob kávy. A máme tady takový Eco Super Zero Waste filtr. Což takže není vůbec nutný, můžete to dělat úplně normálně. Ale... Můžete si koupit jakýkoliv filtr do V60, každopádně nemusíte mít V60, můžete si to udělat jakkoliv jinak. Ale je důležité mít kvalitní kávu, ideálně si nekoupíte třeba jihlavanku a tak. Tak a... Prakticky to vypadá tak, že prostě dáme do toho filtru, tak dáme kávičku, nás je tady víc, takže si toho dáme trošičku víc. Hmm. Tak, můžeš povídat, čemu je to vlastně dobrý, já tady zatím zalejím. Takže, proč vůbec tu bulletproof kávu děláme? No, teďka ji děláme ráno a děláme ji místo snídaně. To má několik důvodů. Ono to vlastně mimikuje tu období půstování, o kterém jsme mluvili v jiném videu, tam už znáte všechny ty benefity toho. Takže tady prodlužujeme vlastně tu dobu půstu a tak nějak to jako napodobujeme, ale přesto do sebe dostáváme nějaké kalorie, specificky je to tuk, tady to bude z gíčka, může to být i máslo, a potom z MCT oleje, což je úplný základ právě toho té bulletproof kávy. MCT olej je zkrátka pro medium chain triglycerides. To jsou tuky s uhlíkovým řetězcem o 8 uhlících nebo 8 až 10 uhlících a ze studií se ukazuje, že těch 8 až 10 uhlíků má super benefity pro náš mozek a pro náš organismus. On vlastně je využitelný pro energii v podobě ketonu. Takže MCT je ketogenní látka, to znamená, že podporuje právě tvorbu těch energetických vlastně látek pro náš mozek. Takže je to vlastně takové rychlé palivo pro náš mozek. Přesně tak. Cukry se potřebují 26 kroků, aby se přetvořily pro to palivo a to MCT jenom kroky 3. No a ukazuje se ze studií, že to pomáhá proti neurodegenerativním onemocněním. Dokonce byly studie u pacientů s Alzheimerem, že to zlepšuje metabolismus mozku. To je to, jak vlastně ten mozek funguje rychle, jak funguje efektivně, kolik tam je vlastně energie k dispozici v tom mozku. Takže tyhle všechny efekty jsou velice zajímavé a hodně důležitý pro naši kvalitu života, pro naši dlouhověkost. No, se totiž ukazuje, že to snižuje i zánět našeho organismu, který vede ke spoustě dalším onemocnění, včetně nějakých i mentálních onemocnění, jako jsou úzkostné poruchy a deprese.
Možná si budete klást otázku, jestli mi ta káva potom bude chutnat. Samozřejmě je to trošku jiná chuť, když do toho dáte MCTčko, jako je právě kvalitní tuk, či právě gíčko, které tady máme. Můžete ale i to nahradit nějakou veganskou podobou. Ale opravdu, když to vyzkoušíte, tak je to velmi krémová chuť a já osobně si právě dávám takhle bulletproof taky ráno a převážně, když mám být víc třeba produktivní, kreativní a oddaluju si první jídlo, to znamená, že dopoledne většinou vůbec nejím, naopak si dám tuhle tu kávu, ale hack je právě v tom, že to nevypiju najednou, ale že to prokládám normálně vodou a piju tuhle tu kávu, kterou si dám do této baňky, abych z toho měla právě radost, aby mě to bavilo. A piju ji třeba 4 až 5 hodin, což může pro většinu lidí být úplně co, že budu pít kafe 4 až 5 hodin. Třeba pro mě. No, ale nemusíte, ale je fajn zase to brát jako experiment a zkoušet to. Zároveň se do toho můžete dát spoustu jiných věcí, takže já to teďko takhle to oddálím. Dáme teda nejdřív do toho jí. Já jenom ještě připomenu, proč tam vlastně dáváme ten další jako tuk, který nám dodá tu další energii, což je to gíčko nebo to máslo. To je velice zajímavý, protože tuk dělá takový tukový obaly, říká se tomu micely. A ono se ukazuje, že ten kofein se dokáže dostat vlastně do těch micelů a ten tuk ho obalí. No a co dělá normální kafe? To si dáme a on nám vlastně velice rychle najede a potom nějakou dobu vydrží a pak nám zase máme crash a pak jsme třeba unavení. Nemáme tak dobře najetej mozek a takovýhle věci. Ale když vlastně se to obalí do toho tuku, tak v tom střevě se to pomaleji uvolňuje do našeho organismu. A Veronika dělá úžasnou věc, kdy to pije třeba ty 4 hodiny. Takže ona má ten efekt zpomalení uvolňování kofeinu do organismu tím, že to má v tom tukovém obalu. A ještě to zpomaluje tím, že to pije dlouhou dobu. Takže ten její mozek vlastně je nabitej celý den a potom může vytvářet tak úžasné věci, co vytváří. Skvělý, tyjo, díky mi to. A co tam ještě dát? Takže dáme tam teda MCTčko, díčko dala jsem pro nás dva takhle jako lžíci. Můžete si to tak jako ladit podle sebe, co je pro vás optimální. A do toho dáme teda ten magický olej, MCT. Není potřeba toho tam dávat buchy kolik. Jako já už to dělám od oka, ale takhle pro vás si dáte třeba víčko ze začátku pro sebe nebo pro dva lidi. My už jsme trošku zkušenější, tak si dáme tady klidně dva. Navíc já jsem víc tady, takže... Já jsem tady teď trošku víc, takže... Tak a to jsou tady základní ingredience. My si to ještě tuníme něčím jiným a to je čagou. Čaga je medicinální houba. A máme to právě od jedné finské značky, kterou máme ověřenou. A víme, že tím fakt žijou, prostě ta výroba je úplně top, jako za mě fakt jako nejlepší vůbec producers, jak se to říká? Výrobci na světě. Takže my tam dáváme ještě takhle pár kapek čagy a rozmixujeme to. Ale možná ještě řekni, čemu je čaga dobrá, proč to prostě dává. Čaga je úžasná medicinální houba, která nám snižuje zánět, snižuje nám efekty prostě negativní alergie, zlepšuje prokrvení organismu, zlepšuje vůbec třeba autofágy našich buněk v těle a navíc ochraňuje třeba buňky jater, které jsou poškozený alkoholem, anebo některýma třeba lékama proti Alzheimeru a tak podobně, to se ukázalo právě ve studiích. Ale můžeme to přenést na to, že prostě nám to chrání buňky jater, když je poškozená nějaká cizorodá látka. Říká se jí houba nesmrtelnosti, takže pokud tady chcete být jako já 1000 let, tak čagu si dávejte do pusty každý ráno a ideálně takhle do kávy. Tak a ještě je důležité to rozmixovat. Není to nic složitého. Prostě rozmixujeme. Tak, a jak vidíme, je to krémový. Je to hrozně dobrý. Ta krémová káva je moc dobrá. Hlavně je dobrý si sehnat dobrý víčko, dobrý máslo, třeba který je od kraviček, který jí jenom trávu, grass fed takzvaně. Takže to je docela důležitý. Ale je to důležitý, je to dost náročný to sehnat, ale tady v Čechách jsme na tom relativně dobře jo, jo. V zbytku světa, takže si myslím, že i gíčko, prostě klasický bio gíčko je fajn. A je to teda jinak řečeno připuštěné máslo, to jsme vlastně vůbec neřekli, to si můžete i doma sami vyrobit.
Tak jo, a ještě mi Vojtu řekni, proč bychom ho vlastně měli vlastně rozmixovat? Hmm. Jo, no tam totiž tvoříme tu tukovou emulzi. Tam vlastně se smíchává ten kofein. To bíčko a máslo je, je specifický tuk tím, že dokáže vlastně udělat takovou emulzifikaci, že tam nebudou jako masný oka na povrchu. To udělá třeba ten MCT, ale to máslo tam udělá krásnou krémovou chuť. To je to, kdy se inkorporuje, vstřebává vlastně ten kofein a ty skvělé látky, které jsou v kávě, mimochodem polyfenoly, flavanoly, které nám prokrvují organismus, zlepšují jeho fungování a dělají ho zdravější, tak se vlastně dostávají do toho a pomalejší se potom a lépe se uvolňují do organismu. To je ten zásadní jako důvod, proč to děláme. Takže vlastně je to fakt dobrý hack a úplně z toho uděláme najednou z obyčejné kávy, uděláme fakt neprůstřelnou kávu, budeme neprůstřelný lidi a budeme mít neprůstřelný život a kvalitní život. Super, zároveň ale je důležité říct, že rozdíl mezi jedem a lékem je dávka, takže určitě tady nedoporučujeme ji vlastně pít víckrát za den, ale ideálně opravdu jenom jednou denně a třeba to i vynechávat, nepít ji každý den, ale třeba každý druhý den a zjišťovat, co to vlastně se mnou dělá, když si ji dám, když si ji nedám. Jo, zjišťovat třeba, kolik mi vyhovuje másla, kolik mi vyhovuje gíčka, kolik mi vyhovuje MCT oleje a různě to takhle můžeme točit. Můžeme třeba to udělat i z bezkofeinové kávy, což je taky výhodný, protože káva obecně je opravdu výhodná pro náš organismus. Super, tak, tak na zdraví. Díky moc, na zdraví. Hodně dobrá, děkuji. Výborný. Taky jsem udělala já. Yes. Zandáš.